Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak začít se Steamem. Ukážeme si to od registrace až po dobití peněz. Nejprve půjdeme na stránky Steamu a klikneme tady na nainstalovat Steam. Klikneme na nainstalovat Steam a začne se nám stahovat instalační soubor. Po stažení se otevřeme a tady provedeme instalaci. Dáme další, tady si vyberme jazyk, dále si tady zvolíme kam chceme Steam uložit, to si nechte a dáme nainstalovat. Po chvilce se nám spustí samotný Steam. Dáme tady vytvořit nový účet, Nejprve tedy zadáme naši e-mailovou adresu, po zadání znovu potvrdíme. Potím zaklikneme, že nejsme robot a potvrdíme podmínky, dáme pokračovat a tady sdělíme náš věk. Následně budeme muset ještě potvrdit náš e-mail, takže stačí, když půjdete do e-mailu a kliknete tam na e-mail, který vám pošle s a e-mail bude ověřen. Poté si zvolíme název účtu a zadáme heslo k účtu. Když zadáme název účtu, tak uvidíme, zda tento název je dostupný. Když budete si zadávat heslo, tak určitě dejte nějaké silnější. Dáme následně vytvořit účet a účet se nám úspěšně vytvoří. Poté do přihlášení zadáme naše UD a dáme přihlásit se a můžeme používat Steam. Takže stáhli jsme si Steam a následně jsme si vytvořili účet. Poté je dobré si určitě zapnout funkci Steam Guard, což je funkce, která vám zabezpečí účet. Klikneme nahoře na Steam a v tabulce vybereme možnost nastavení. V nastavení klikneme na účet a dáme tady zpravovat zabezpečení. Tady si vybereme, jak chceme zpravovat funkci Steam Guard. Nejbezpečnější je určitě ta první možnost, nicméně můžete i tu druhou Dáme si tedy tu první možnost, poté budeme potřebovat nainstalovat aplikaci Steam na náš mobil, poté si otevřeme aplikaci a v aplikaci klikneme na tyto tři čárky. Zde vybereme Steam Guard, klikneme tady na Přidat, v prvním kroku vyplníme telefonní číslo, v druhém kroku přejdeme do našeho e-mailu, na který jsme si zaregistrovali Steam účet a potvrdíme e-mail. V dalším kroku zadáme kód, který nám přijde do SMSky. Dáme potvrdit a poté už máme tuto funkci zpřístupněnou. Teď si ukážeme, jak můžeme na Steam dobít peníze. Otevřeme si Steam a vpravo klikneme na náš profil. V této tabulce klikneme na moje peněženka a tady už si můžeme přidat prostředky. Bohužel nejde tady zvolit vlastní prostředek a musíte respektovat ty, které jsou zde uvedeny. Dáme si například 5 euro, dáme přidat. Vyberme tady nejprve způsob platby. Můžete si tady vybrat ze spoustu možností. Je tady Paysafe Card, PayPal, Mastercard a další. Ukážeme si to například na Mastercard, zadáme tedy veškeré údaje a dáme pokračovat. Dáme zakoupit a možná ještě bude to chtít nějaké potvrzení. Takže pokud máte například 6OB, tak to potvrdíte ve smart klíči. Když všechno proběhne úspěšně, tak se nám zůstatek připíše na náš účet. V této části ještě můžete vidět, jak si můžete dobít peníze přes Pacific Card. Když klikneme na tuto šipku, tak se nám rozbalí toto nastavení a dáme tady detaily účtu. Zde klikneme na Přidat prostředky do mojí peněženky a následně si vybereme, jakou částku budeme chtít dobít k našemu účtu. Bohužel tady nejde nastavit vlastní částka, takže musíte respektovat ty částky, které jsou zde uvedeny. Vybereme si například 5 euro, dáme Přidat prostředky a vybereme si tady Paysive Card. Potím zadáme naše fakturační údaje a když to zadáme, klikneme na Pokračovat. Klikneme tedy na pokračovat na ověření systému Paysif Card. poté nás to přesměruje na stránky Cardu. Zadáme tady kód z naší účtenky a dáme zaplatit. Pokud budete mít dostatek peněz na vaší PaySiveCard, tak se vám to připočte k zůstatku na vašem účtu. Peníze ještě můžete dobít pomocí kupónu. Tyto kupóny si většinou můžete zakoupit v nějakém supermarketu a je to takový vlastně další kód, který zadáte zde a také se vám může přidat zůstatek. Když budete mít tedy zůstatek na vašem účtu, tak už si můžete zakoupit jakoukoliv hru, nicméně zůstatek nepotřebujete, abyste si mohli stáhnout nějaké hry, které jsou třeba zdarma. Pokud si nějakou hru zakoupíte, tak ji také můžete vrátit, takže pokud byste někdy měli problém s tím, že některou hru budete chtít vrátit, tak v tomto návodu, který jsem před nějakým časem natočil, rozebírám to, jak tuto hru můžete vrátit, takže se můžete ještě tak podívat. Tady na obrazovce můžete ještě vidět další návody, které jsem natočil, takže se můžete podívat i na ně. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto tutoriálu, tak si dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učíte. Mějte se a nashledanou.